Takže máme tady motorečku. Je to takový ne pro nás nezvyklé, ale je to BMW R71. Tady jsme dělali před nějakým rokem. Pan už s tím hodně jezdí, tak už to má takové ošumtělé. Hlavně to nemije nic. Co k tomu říct, jako základ sloužil vlastně motor, rám, převodovka, myslím diferák a nějaké takové věci, jo. No a zbytek vlastně se, dal by říci, poskládal, jo. Blatníky tam jsou vlastně replikové, jo, nové, přední, zadní lampa je taky repliková, ale originál Bosch, jo. Jo. Nádrž vlastně taky repliková, jo. Ale jak říkám, ten základ tam je, prostě byl, jo. Takže měl se z čeho vycházet, jo. Jediné, co se ještě jakby nestíhlo a bylo hodně finančně náročné, ta lodička ještě originál Rus, ale přikopala se na BMW, jo. Protože pánovi vyrábí lodičku, jo, všechno bude, ale trvá to všechno a taky to stojí nějaké nemalé peníze, jo. Ta loďka. Jo, takže udělalo se prostě tohle, jo, nějak narychlo, jo, ať cesty může jezdit a tak dále. Je to vlastně na veteránských značkách. Co k tomu říct, no. Vlastně dělalo se vlastně tam všechno, motor, převodovka, diferák, jo, přední vidlice a prostě jedno z druhému, prostě klasická renovace, jak tady u Rusu, jo. S tím, že prostě se tam dávaly velmi kvalitní díly, ty nejkvalitnější, které jsou, jo, a ten rozdíl vlastně mezi tímhletím motorku a tímhletím Rusem je, dal by říci, nepatrný, jo, ale finanční hodnota tohohle je úplně někde jinde, jo. Já nevím, můj názor je takový, že tohle to koupíte před renovaci za 1 milion. No, před renovaci za 1 milion, jo. No a další 1 milion do toho vrazíte. Jo. Tohle koupíte před renovaci za nějaký 150 000. Do toho strčíte kolik? 200-300 000 a máte krásnou motorečku, jo. Takže poměr vlastně cena, výkon je akorát vlastně ve značce. Jo, to je, říkám, to je vlastně vevnitřku toho motoru, to je skoro všechno stejné jak ten Rus, jo. Jo, jako stejné, no. Dál by si říct, že to je stejné, jo. Třeba, já nevím, dynamo je tady prostě, jo, menší průměr, jo. Takže tam nevleze ruské dynamo, které má 82, to má myslím 78 mm, ten průměr. Jo, tady je, ta vidlička je na kužel, jo, Rus to má na 6 hrán, respektive váleční Rusy to měli taky na kužel, ale postupně času začali dávat 6 hrán, který je levnější na výrobu, všechno. Ta ruce nádrže, tam byl jako jeden error, tam ohledně palivového kohoutu, jo, tam byl úplně jináčí závit prostě, tak ten závit se tam musel uspůsobit, ať tam něco vleze. Nevím, no co tomu dal říct, no, pán si to takhle dovybavil všechno, a k tomu vlastně i kulomet, jo. Ten blatník replikový, já už ani nevím, jak tam pasoval, nepasoval, už nevím, je to více jak rok, jo, ale tady třeba vidíte, že na tyhle ty motorky musíte dávat 3,50 plášť, jo, kde to je, tady je 3,50, tam musíte dát plášť, protože on se tam prostě nevleze ta čtvrka, jo, co je tady, že tady to děláme úplně jinak, ty blatníky jsou širší, jo, jo a
A tu čtverku prostě nestrčíte do toho BMWčkého, jo. A originál BMW mají 350. Jo. A když někdo se strčí vlastně čtverku do BMWčko blatníku, tak to nejde. Jo, protože to nevleze. Motorka mu jezdí všechno. Trošku tam řešíme dynamo. Nějaké pár zvuky má, uvidíme, budeme reklamovat nebo ne. Jo, už tam má nějaké kilometry najete. No, takže, jak říkám, no, má to vlastně originál BMW, jo. Může s tím jezdit na výstavy, může s tím jezdit na srazy, jo, a no ale prostě ty finance, no. No. Ale taky hodnota motorky je někde jinde, ne, oproti tomu Rusu, no. Nevím, no, co dál. Co jsme tam ještě řešili. No, říkám, pán si to ještě bude nějak vybavovat, čekáme na tu lodičku, ať se udělá, prostě, ta kara tam má být, přesně typově, jo, a tahle byla prostě narychlo udělána, polakovaná trochu, jo, potmelená, ať se s tím dá jezdit. Je to vlastně verze, ta první verze, ježiš, tady není ta spěra, jo, to je ta spěra, jo, tady není ta spěra, he, to byly ty verze BMW, ty první verze R71, nějaký ten rok, jo, a potom tam začali dávat tuhletu spěru, kde to je, tuhletu spěru, jo, je to první verze vlastně, jo, no jasné, že tam nesou, jo, tohle to vůbec nemělo BMW, ani první Mky tohle to neměli, jo, a nevím, no. Říkám, já ty motorky pořád dělám, takže to má pořád do kolečka to samé, jo. A je to tak, no teďka jsme aj trošku geometrii se řídili, ať to nějak jezdí pěkně, jo, a uvidíme, no. Dobré, ok, takže to je vlastně všechno, jo. A budu se těšit na příště. Ahoj.